počkáme, protože stále ještě se přihlašují další posluchači, tak jakmile budu mít od kolegyň z produkce pokyn, že můžeme začít, tak začneme. Takže můžeme. Dobré odpoledne, já bych vás se jménem Institutu umění divadelního ústavu ráda přivítala u dalšího z našich online diskusních setkání. Tento cyklus jsme zahájili před 2 týdny takovou řadou webinářů na téma jak na scénická umění online. Věnovali jsme se tam především záznamu divadelní nebo taneční inscenace s tím, že jsme se dotkli všech účelů použití, ať už v rovině dokumentace, archivace, představení vlastně těchto záznamů publiku, tak i roviny použití pro účely propagace a mezinárodní spolupráce. A k té mezinárodní spolupráci se vracíme i v dalších dílech našich diskusních setkání, které se zaměří právě na různé aspekty mezinárodní spolupráce i v souvislosti s tím, co pro scénická umění přinesla pandemie COVID-19, kdy nastala různá mimořádná opatření a tématika mezinárodní spolupráce, ale i online prezentace divadelních a tanečních děl se stala velmi aktuální. Další webináře pro vás připravujeme již na zítra a zase na příští týden představím vám ta témata a další termíny na konci tohoto webináře. A nyní už tedy bych ráda zahájila webinář jak na titulkování divadelní inscenace. To téma právě souvisí s mezinárodní spoluprací, ať již v případě exportu českého scénického umění do zahraničí, nebo naopak importu zahraničních děl na české festivaly. A jsem moc ráda, že tady máme velmi povolané hosty k tomuto tématu, a to včetně moderátora, jímž je dnes Michal Zahálka, překladatel a teatrolog, také kolega od nás z Institutu umění divadelního ústavu, který má bohaté zkušenosti s titulkováním ze své vlastní praxe a také v pozici dramaturga Mezinárodního festivalu divadlo v Plzni. Než Michalovi předám slovo, tak zase zopakuji technické aspekty dnešního webináře. Nejdříve na úvod nám naši hosté k tematice řeknou něco sami, budou na sebe reagovat, proběhne diskuse a v druhé části webináře se budou věnovat vašim otázkám nebo podnětům, které nám můžete pokládat prostřednictvím nástroje Q&A, který najdete vpravo dole v liště vaší aplikace Zoom. Můžete tam své dotazy psát během celého webináře a budeme se jim v druhé polovině webináře věnovat. Webinář nahráváme, bude opět zpřístupněn na webu naší instituce www.idu.cz a ty záznamy naleznete na stránce oddělení mezinárodní spolupráce, které webináře koordinuje a pořádá v záložce vzdělávací aktivity. Takže vám přeju hodně podnětných myšlenek a předávám slovo Michalovi Zahálkovi. Martino, děkuji moc. Já vás tady ještě za sebe rád vítám nad tématem, které jsem před časem nadhodil, že by bylo možná dobré nějakou takovouhle formou zpracovat a pojednat a po zásluze jsem ho dostal k moderování. Mám velkou radost, že mé a naše pozvání přijali moji skvělí hosté. Vezmu to abecedně podle příjmení.
První, koho vám chci představit, je Lucie Melicharová, která je zkušená titulkářka a mimo jiné pracuje na téhle pozici koordinátorky titulků i pro ten plzeňský festival, na kterém spolupracujeme. Pak tady mezi námi vítám Miroslava Poštu, také zkušeného titulkáře a autora dvou vynikajících publikací o titulkování a obecně o téhle problematice, a Andreu Svobodovou z AZ Translations, která také má velké zkušenosti s titulkováním pro významné filmové a divadelní festivaly. Já bych asi začal otázkou, kterou trochu budu cílit na Lucii. Když se řekne divadelní titulkování, tak si všichni představíme, nebo teda aspoň předpokládám, většinou představíme to, co se dělá nejčastěji, to znamená, že na portále nad jevištěm je plátno, na které patrně nějaký projektor promítá nějaká písmenka. To ale dneska už není zdaleka jediný způsob, jak postupovat. Můžete nějak přiblížit, co se dá dělat jinak a jindy a jinudy? Krásné odpoledne. Já doufám, že se slyšíme. Slyšíme snad, jo, super. Děkuji moc za úvod, děkuji za dotaz. Ano, nejčastější určitě a s čím my se jakoby nejvíc setkáváme, tak přesně, jak jste řekl, je plátno, projektor, klasika. Má to své výhody, má to své nevýhody. S čím se setkávám stále častěji, tak je využívání vlastně LED panelů, že se to promítá, že tam jsou něco, co vypadá jako obří televize, řekněme. A to zase samozřejmě má své výhody v tom, že ty titulky mnohdy jsou čitelnější, že se dají využívat třeba různé barvy, protože ve chvíli, kdy máte vlastně titulkovací plátno, projektor, tak byť je to hodně silný projektor, tak vlastně se omezujete na bílou, maximálně žlutou barvu, protože jiné barvy titulků tam nejsou vidět. A co třeba mě hodně jakoby baví, nebo se koukám hodně i do zahraničí, tak to, co se teď objevuje relativně nově a co je také možné využívat, i se to na některých scénách tady u nás vlastně využívá, tak je titulkování, vlastně streamování titulků do mobilních telefonů nebo do tabletů, i to je možné. A v zahraničí, myslím si, že v Londýně, v Berlíně, tak už jsou k vidění i speciální titulkovací brýle. Takové ty smart brýle, kdy si nasadíte brýle a vlastně koukáte na jeviště, na scénu a vidíte přímo vlastně v obraze ty titulky, můžete si sami nastavovat, jestli chcete vidět nahoře, dole, jestli chcete žlutě, bíle a tak. Takže tam to je určitě dobré minimálně o tom třeba vědět, i o téhle možnosti. Asi bude ještě nějakou dobu trvat, než česká divadla budou mít dostatek prostředků na chytré brýle, přestože to je asi takový ideál, kdy vlastně člověk nemusí koukat nahoru a na jeviště a nahoru a na jeviště a není rušen. Tak ale dejme tomu, že pořád ještě se budeme, myslím, především bavit o té praxi promítání titulku na plátno, protože jsem přesvědčený, že to je třeba z 90% to, s čím se divadelníci v Čechách potkají, jestli souhlasíte. První, co... Jo, dovolím si jednu technickou terminologickou poznámku, kterou řeknu já, byť by to jistě řekli i mý hosté. Těmto titulkům jsou to nadtitulky, nikoliv podtitulky, tedy anglicky, pokud to budete psát anglicky do anotací, nikoliv subtitles, ale surtitles. Sub znamená pod, sur znamená nad. Je to taková mnemotechnická pomůcka. Tak, pardon, to byla moje oblíbená perlička. Ale teďka je asi dobré si uvědomit, že nestačí vzít úplně kterýkoliv projektor, který zrovna v divadle ve skladu máme. Záleží to, nemýlím-li se, docela podstatně na tom, jak je ta inscenace, kterou titulkujeme, svícená, jak vypadá sál, jak je velký sál a tak dál a tak dál, ale mělo by to mít nějakou aspoň minimální svítivost. Jestli o tom víme něco konkrétnějšího, já na tuhle techniku úplně odborník nejsem, ale máte někdo nějaké zkušenosti s touhle problematikou? Tak jestli můžu já, tak určitě je velký rozdíl i v tom, jestli promítáte titulky pro neslyšící nebo titulky běžné, nebarvené a tak. To znamená, jakoby na titulky barevné pro neslyšící
prostě musíte mít lepší, silnější, výkonnější projektor, že musí rozlišovat minimálně 4 barvy. Ale já potřebuji ještě zmínit to, že já jsem začínala s titulkováním pro kina. A titulkování, a přešla jsem postupně na titulkování pro divadlo a tam je obrovský rozdíl právě v tom, že často během té inscenace je rozsvícena. V kyně úplná to má, to znamená, to je věc, která se musí titulkovat oskoušet opravdu individuálně. Že kvůli tomu se nedá říct, který projektor je dostačující a který není. Strašně moc záleží na povahu té inscenace a světelných podmínkách v daném místě. Andreo, já vás potom poprosím, abyste zkusila mluvit trochu hlasitěji, trošku se nám to stahuje, asi nemáme tak dobrý mikrofon, ale to nevadí, každopádně díky moc. Teď, dokud jsme u té technické stránky, jeden z důvodů, proč jsem toužil svolat tenhle webinář, je ten, že v řadě divadel, kam jsem se podíval, se doteď titulkuje pomocí PowerPointu nebo jiných podobných prezentačních softwarů, které k tomu tak jaksi tu službu teoreticky udělají. Ale je k dispozici řada a dokonce i freewareových softwarových řešení, které jsou specializované. Takže já se domnívám, že titulkovat v dnešní době pomocí PowerPointu je něco jako používat trakař a ignorovat vynález kola. Jako nějak to tam asi dostanete, ale jestli je to dobrý nápad, to je otázka. Můžu třeba zase Lucii poprosit, aby pohovořila o nějakých nejpoužívanějších řešeních tohoto typu? Já bych možná, jestli ještě můžu, tak bych začala tím, proč teda PowerPoint ne, nebo proč si myslíme, a v tom se vlastně shodujeme, proč je to špatný nápad. Ono na první pohled to vypadá, že PowerPoint je vlastně hrozně jednoduché řešení, protože my to všichni známe, že jo, nějakým způsobem s tím pracujeme, v zásadě to odvede velkou část té práce. Na druhou stranu vlastně ten PowerPoint je... Myslím si, za mě komplikuje ten proces úplně všem těm zúčastněným. Ať už je to překladatel, který jako to nějakým způsobem potřebuje dostat na ty slajdy. Ať už jsou to technici, kteří na místě potřebují zjistit, že se jim tam ty titulky vejdou. Že jestli musí přelepovat projektor, jo, to taky vlastně se hodně s tím PowerPointem řeší. Až na místě dost často řešíte velikost a barvu písma. Ve chvíli, kdy to chcete jakoby ad hoc tam změnit, tak jednak je to komplikovaný. Druhak prostě neohlídáte, že se vám z dvou řádků najednou nestaly 4. Že jo? Takže to všechno je jakoby za mě špatně. A potom klikač se v tom hrozně špatně orientuje. Nevidí víc titulků než jeden následující. Někdy ani to ne. Záleží vlastně na tom nastavení. A nemůže tam listovat nějak nenápadně mezi těma titulkama, když herci improvizují, když se prostě nějakým způsobem ztratí třeba, tak jako tam může tak zběsile překlikávat mezi těma slajdama. A to je za mě prostě velký špatný. A myslím si, že je to škoda. Protože, jak jste vlastně říkal, tak existuje velké množství softwarů. Já třeba mám vyzkoušeno nějakých 5-6, ale vím, že existují i další. Je celkem jedno, na jaký operační systém je člověk zvyklý, jestli je zvyklý na Mac, jestli je zvyklý na Windows, jestli dělá na Linuxech, tak vlastně pro každý ten software, operační systém nějaký software je. A několik z nich je teda i vlastně freewareových. Já nevím, do jaké míry tady můžeme zmiňovat ta konkrétní řešení, jestli budeme dělat reklamu, nebudeme. Mně to nikdo nezakázal a jsme tady v nějakém polouzavřeném profesním fóru. Já se domnívám, že si to dovolit můžeme. Pokud by Martina Černá něco namítala, tak nechť se přihlásí. Tak zatím to vypadá, tak já začnu. Já jako první ten software, který zmíním, o kterém potom určitě bude mluvit Andreas Mirkem, tak je teda ClickShow, což je vlastně software, který je vyvinutý primárně spíše a myslím si za mě vhodný spíše pro filmové festivaly, než pro to divadlo jako takové, ale určitě je to super řešení a milionkrát lepší než PowerPoint, takže to bych vystřelila ten ClickShow. Já úplně nejradši pracuju s Glyphem. To jsme se vlastně s Michalem i shodli, že s tím se nám dělá nejlépe, což je vlastně program, v kterém ty titulky se nejenom odbavují, ale dají se tam i velmi dobře vlastně tvořit, barvit, upravovat. Je možnost tam mít několik vlastně sloupečků s různými jazykovými variantami, takže vy jste vlastně schopni odklikat titulky, japonský titulky podle českých tím, že tam máte připravený. Jo, takže ve chvíli, kdy se chystáte na zájezd do Japonska, do Maďarska, neznáte ten jazyk, tak jste vlastně schopni jako soubor si sami ty titulky odbavit, což je úplně prostě vynikající. Snadno se v tom reaguje na nějakou improvizaci, na to, že prostě, já nevím, můžete to schodit, vlastně promítáte tmu, najít se, kde aktuálně jste.
Ten software je teda freewareový, nicméně je teda omezený na Mac, což nemusí být úplně pro každýho. Pro ty, kteří dělají na Windowsu, tak velmi doporučuju Qstit, což je francouzský software, taky freewareový. Za mě není tak dobrý jako Glyfeo, ale myslím si, že pro řadu těch divadel fakt jakoby poslouží velmi dobře. A z těch placených, abych zmínila, tak Panta má Spectitular, což je vlastně program, který funguje na vlastně asi na všech operačních systémech, buď jsou desktopové verze, nebo jsou i verze online. A je to velmi podobný tomu Glyfeu, vlastně ty titulky se tam přímo dají buď vyrábět, nebo se tam dají i natáhnout. A potom se tam odtud vlastně i odbavujou. Takže asi z toho možná nejznámějšího za sebe, s čím já asi nejvíc pracuju. Potom ještě ty na to streamování, tak vlastně český software Overtext, ten se využívá v, myslím, že Jihočeské divadlo a v Krumlově určitě mají Overtext. A ten právě umí to streamování na ty tablety, mobilní telefony. Tak asi tak nějak za sebe to, s čím pracuju nejvíc. Tak, děkujeme moc. Pro ty z vás, kteří si teď zoufale snažili udělat poznámky, bych doplnil, že všechno tohle naleznete na Lucijině webu titulkyprodivadlo.cz, říkám-li to správně. Ano, výborně, děkuju. A tak, tím bych uzavřel ten okruh toho, že si zvolíme nějaký nástroj a nějaké technické řešení, se kterým chceme pracovat. Myslím si, že je dobré už ve chvíli, kdy člověk začíná připravovat ty titulky pro tu danou inscenaci nebo pro daný festival, vědět, s jakou platformou bude pracovat, protože je ideální to rovnou používat do toho softwaru, který se zvolí. To je téma, ke kterému se možná ještě vrátíme, ale já bych teďka poprosil Miroslava Poštu, kterému položím otázku, která není takhle. Já asi takhle to řeknu. Já Miroslava Poštu poprosím, zda by to, o čem učí semestrální kurzy na Ústavu translatologie, mohl vyložit v 10 minutách. A sice, jaká jsou specifika titulkového překladu? Na co je dobré a nutné dát si pozor? Tak, dobrý den, hezký den všem. Já se pokusím, nebude to úplně jednoduché, ale zkusím to. Já bych v první řadě řekl, doufám, že mě slyšíte, ano. Já bych v první řadě řekl, co titulky nejsou. Já vždycky říkám, že titulky nejsou sekaná. Není to běžný text nasekaný na krátké úseky, protože často, když se to tak udělá, tak ty titulky jsou nepoužitelné, neslouží svému účelu, můžete zjistit, že třeba jsou příliš rychlé. Takže titulky jsou text, který splňuje určité technické požadavky. Za prvé samozřejmě musí se vejít do toho vymezeného prostoru, proto musíme respektovat určitý maximální počet znaků na řádek. Jsme zvyklí na dvouřádkové titulky, takže když některá zařízení umožňují promítání třeba více řádků, tak je to, i když to je možné, tak je to nevhodné, protože zkrátka jsme zvyklí na dvouřádkové titulky. A krom toho, ono je tady, u titulků jsou taková dva druhy omezení. Jednak tedy to prostorové omezení, že se musíme vejít do toho prostoru, a jednak časové omezení, že se musíme vejít do toho vymezeného času. A to znamená, že v tom čase, který máme k dispozici, ten divák musí být schopen ty titulky nejenom přečíst, ale musí být zároveň schopen vnímat, co probíhá na tom jevišti. Zkrátka, když bude muset provádět prostě závody, když bude muset sprintovat a číst neskutečně rychlé titulky, tak už mu nezbyde kapacita na to, aby vnímal, co se děje na jevišti. Takže my, když pracujeme pro film, pracujeme vlastně tím úplně ideálním způsobem, že prostě máme video, máme na to speciální titulkovací program, tak ty nejlepší programy nám ukazují takzvanou čtecí rychlost, vidíme, kolik vychází znaků na sekundu. A samozřejmě u divadelní inscenace to
téhle té situaci jsme málo kdy, že máme třeba nahrávku a můžeme jaksi sledovat, kolik nám vychází znaků na sekundu, ale i tak bychom se měli snažit o to, aby ten překlad nebyl příliš rychlý, aby ty titulky nebyly příliš rychlé, nebo aby zkrátka ten text, který jde do titulku, nebyl příliš rychlý, ať už to je překlad nebo samozřejmě originál. A ono se totiž ví, že když vychází zhruba 12 znaků za sekundu, tak divák, mám pocit, věnuje těm titulkům zhruba 50% pozornosti, ale jakmile se to zvýší už třeba na 17 znaků za sekundu, 18 znaků za sekundu, tak už věnuje téměř 100% pozornosti těm titulkům. Takže z toho je potřeba vycházet a je dobré samozřejmě při přípravě, na přípravě té inscenace spolupracovat, být přítomen, a už si to zkoušet, ty titulky, aby si člověk zkrátka vyzkoušel, že je člověk může učíst. Potom jsou tady takové další věci, které třeba už jsou méně důležité, ale taky jsou důležité, a to je vhodná segmentace titulků. To znamená jednak rozdělení textu do jednotlivých titulků a jednak vhodné umístění entru nebo zalomení řádku. Zkrátka je důležité, kde prostě udělám konec toho prvního řádku a začátek druhého řádku, protože když to udělám na nevhodném místě, tak můžu stížit jaksi vnímání, můžu stížit čtení toho titulku. No a potom jsou tady samozřejmě takové věci jako určitý třeba rozpor mezi mluveným jazykem a psaným jazykem, že často narážíme na problém, do jaké míry mají ty titulky být nespisovné, co ještě, protože ucho toho samozřejmě snese mnohem víc než oko, na co jsme zvyklí. Jo, jestli třeba budeme psát skutečně velice nespisovnou formou, tak to může diváka třeba překvapit. No a potom, abych nemluvil příliš dlouho, tak jenom uvedu, že svá velice výrazná specifika mají titulky pro neslyšící diváky a to si myslím, že je taková oblast, o které se toho příliš neví. Pouští se do toho poměrně málo divadel, co já vím prozatím. A je to škoda, protože vlastně kdyby divadla dokázala nabídnout titulky pro neslyšící, tak by dokázala oslovit vlastně nový segment společnosti, který třeba může být velice zajímavý nejenom pro to divadlo, ale i obecně prostě pro tu společnost, abychom poznali třeba tyhle ty lidi, se kterými se normálně třeba na divadelních představeních běžných nesetkáváme. Takže tam jenom stručně řeknu, že u titulku pro neslyšící je potřeba těm divákům dodat informaci, která je pro ně relevantní a kterou prostě oni samozřejmě neslyší. To znamená, jsou to jednak informace o významných, o relevantních zvucích, když třeba zazní nějaký zvuk, ale pouze jde o zvuky, které nejsou vidět. Když například dojde k nějakému výbuchu a je to vidět, je to doprovázené nějakým světelným efektem a prostě vidíme, že něco vybuchlo, tak samozřejmě nepíšeme do titulku výbuch. To by si ten neslyšící divák myslel, že z něj děláme hlupáka. Naopak musíme zapisovat titulky, které, zvuky, které ten divák nevidí. A potom další důležitá věc je odlišování jednotlivých postav, jednotlivých person. A to se dělá tedy, pokud to umožňuje technika, volbou různých barev pro ty nejdůležitější postavy. Někdy, když začne hovořit ta postava jaksi mimo, ne tedy mimo obraz, ale mimo scénu, tak potom je potřeba napsat třeba do závorky nebo nějakým způsobem, kdo tedy mluví, aby se vědělo, kdo mluví, když není vidět. Případně někdy je vhodné tam napsat nějaký příznak, že třeba mluví plačtivě, pokud to není zřejmé, pokud to není vidět. A
potom velice důležité jsou úvodní pomlčky nebo spojovníky, které se používají úplně jinak pro neslyšící, protože v titulcích pro neslyšící, v českých titulcích pro neslyšící, úvodní spojovník nebo pomlčka znamená, že začíná mluvit nová postava, která předtím nemluvila. To znamená, ty pomlčky se nepoužívají jenom v dvouřádkových titulcích, kde na každém řádku mluví někdo jiný. Takže samozřejmě mohl bych pokračovat dlouho, ale myslím si, že tohle je asi to nejdůležitější. Díky moc. Já myslím, že to, ta problematika titulkování pro neslyšící je něco, co by si rozhodně zasloužilo třeba i samostatnou pozornost, protože to je nástroj, o kterém řada divadel možná ani vůbec neuvažuje a přitom pokud je divadlo vybavené projektorem a titulkuje třeba běžně, tak to je něco, co je téměř na dosah ruky. Já se ještě zeptám ryze prakticky. Protože teda slyšeli jsme, že je rozdíl mezi překladem pro titulky a v uvozovkách literárním překladem, že tady máme mnohem větší prostorové omezení a tak dál a tak dál. Teď ve vaší zkušenosti dá se nějak zobecnit, je snazší upravovat literární překlad na titulkový nebo vyrobit titulkový překlad od nuly? To je na kohokoliv, kdo se toho ujme. Tak já tady budu pokračovat, jestli nevadí. Já si myslím, že já bych asi nedokázal říct, že jedna z těch variant je jednoznačně lepší. Asi někdy může být lepší, pokud například ty titulky jsou, pokud tedy ten hotový překlad, hotový text je například příliš upovídaný, tak někdy může být vhodné udělat novou verzi od nuly, ale myslím si, že v podstatě jsme zvyklí dělat obojí a nedokážu říct, že by třeba jedno považoval za náročnější, ale možná tady při té příležitosti bych řekl, že třeba když pracuji jako překladatel, tak pracuji úplně jinak, když překládám třeba řekněme stejnou věc pro dubbing, do filmu, pro titulky a pro divadlo. Když pracuji klasicky pro divadlo, tak mám úplně volnou ruku. Nemusím to nějak příliš krátit, nemusím příliš jaksi dodržovat tu délku. Samozřejmě, když chci, aby třeba ta replika zazněla nějak úsečně, nějak důrazně, tak samozřejmě se třeba snažím formulovat ji krátce. Ale mám tady volný prostor. Když dělám pro dubbing, tak samozřejmě po mně nastupuje ještě upravce, takže já to nemusím příliš upravovat a mohl bych pracovat podobně jako pro divadlo, ale přesto už se snažím, aby ten můj překlad byl zhruba podobně dlouhý jako ten originál, abych tomu upravci nepřidělával zbytečnou práci. No a když dělám pro titulky, tak samozřejmě tam si dávám pozor na to, aby ten divák to stačil přečíst, protože jakmile ty titulky budou příliš rychlé, tak to pro něj bude frustrující. Takže radši potom ty titulky naformuluji kratší než delší. No, ale nevím, jestli třeba Lucie má nějakou jinou zkušenost, co je třeba pracnější, jestli to udělat od nuly nebo to celé upravit. Z mojí vlastní zkušenosti a třeba z toho, co vidím na těch divadlech, tak si myslím, že ve chvíli, kdy vlastně člověk jenom jakoby zalamuje ten existující text, tak ho to vlastně hrozně svazuje a má větší tendenci tam toho dostat těch informací daleko víc. A xkrát jsem se setkala s techniky, že se zjistíte v divadle, že jo, kolik se vám jde znaků na řádek, prostě kolik můžeme promítnout. No a když máte velkou scénu a máte tam ten obrovský portál a oni vám řeknou, vyjde se nám tam až 80 znaků na řádek, super. No, teď úplně vidím, jak jsem mě tak vyděsil, protože to je přesně ten hlavní problém. Jo, jako titulky delší než jako nějakých 36-40 znaků na řádek jsou fakt problém učíst. Jo, dá se to využít výjimečně, když potřebujete, třeba máte nízký plátno a potřebujete tam dostat dvě jazykové verze, dostanete tam jenom maximálně dva řádky, tak si umím představit,
jeden dlouhý řádek, čeština, pod tím barevně odlišená třeba angličtina, jo, na nějakým mezinárodním festivalu jako ad hoc, ale určitě to takhle nedělat běžně. A já zatím z toho spíš mám právě ten dojem, že oni si jakoby zjistí ten maximální prostor a snaží se tam dostat co možná nejvíc jakoby toho textu. A nemyslím si, že je to úplně problém jakoby u překladatelů, u lidí, kteří jsou zvyklí překládat audiovizuální díla, protože jsou zvyklí nad tím uvažovat jinak. Jo, myslím si, že Mirek automaticky už, protože prostě se specializuje především na tohleto, tak si myslím, že už mu naskakují prostě kratší synonyma a už se opravdu jakoby přemýšlí tak jako kondenzovaně. Zatímco, když si to vezme do ruky někdo přímo v divadle, kdo prostě nemá třeba vystudovanou translatologii, a teď to nemyslím jakoby špatně, jo, že by se jako nedali udělat kvalitní titulky i prostě nepřekladatelem. Spíš jde o to, že když si potom, já nevím, máme, hrajeme Shakespeara, chceme připravit anglický titulky, tak ve chvíli, když si vezmu blank verse a budu se ho tam snažit jakoby dostat, tak ty lidi to neučtou. Jo, krom toho, že prostě budou mít třeba vůbec problém tý angličtině jakoby dneska rozumět, tak myslím si, že když prostě ten text stávající, že existuje, jenom se ho snažíme zalamovat, tak jsou ty titulky potom delší, ale nemám to podložený jakoby žádnou ničím extra z praxe, jo, je to jenom jakoby pocitově, takže já třeba radši překládám a tvořím jakoby úplně od nuly, ale to je prostě asi subjektivní. Jo, Andrea? Jo, já k tomu mám vlastně ještě jednu věc, teď mě slyšíte už líp. Já jsem se vlastně vzpomněla na jednu zkušenost, že když pracujeme nebo když se pracuje s těmi už hotovými titulky, tak to taky může svádět k tomu, jak říkala Lucie, že nejen, že se rozkouskují pouze, nejen, že se ten text pouze rozkouskuje na dva řádky, ale dokonce se rozkouskuje na odstavce a potom se promítají prostě celé odstavce a to už je úplně jako strašně nekomfortní záležitost. V tom se divák ztrácí a to bych úplně vypustila, nepoužívala. To je ještě jako jedno z nejhorších řešení. Mě Lucie vzala jednu otázku, zrovna jsem se chtěl ptát, jestli titulkovat Shakespeara Shakespearem je dobrý nápad, tak to už teď asi víme. Dostali jsme taky první otázku posluchačskou od Saši Polákové, já to zařadím rovnou teď, protože se to celkem hodí tematicky. Jestli jsou někde dohledatelná pravidla, jak správně dělit řádky v angličtině? Tak já k tomu něco řeknu. Ta pravidla platí v podstatě obecně pro všechny jazyky a obecně by se dalo říct, že ideálně platí pravidlo, že co ucelená věta nebo promluva, to jeden titulek. Samozřejmě často to možné není, někdy je potřeba větu nebo souvětí rozdělit do více titulků. Někdy naopak je potřeba do jednoho titulku dát třeba dvě nebo tři kratší věty, ale obecně platí tohleto pravidlo. No a když potom musíme tedy rozdělit delší větu do několika titulků, tak bychom to měli udělat citlivě, měli bychom to ty předěly udělat na vhodných místech, tam, kde končí nějaká jaksi ucelená řekněme myšlenka nebo ucelený syntaktický celek, například když končí vedlejší věta, začíná hlavní věta, tak tam to můžeme říznout, tak říkajíc. Kromě toho platí pravidlo, že vlastně to, co ve větě patří k sobě, to by mělo zůstat u sebe. Takže když máte například přídavné jméno, které rozvíjí podstatné jméno, já nevím, třeba červený nebo bílý šáteček třeba, tak rozhodně by to mělo zůstat u sebe a nerozdělit prostě, neudělat ten řez za tím bílý a před tím šáteček. Stejně tak třeba předložky by měly být, tedy zůstat v blízkosti toho podstatného jména, před kterým stojí a podobně. Určitě se k tomu dají najít informace na internetu, protože tyhle dokumenty jsou k dohledání. Já možná na ně i odkazuju, mám pocit, ve svých knížkách, takže v bibliografii
v těch mých knížkách, je to k dohledání, a teď z hlavy si to nepamatuju, abych vám řekl, kde se to najde. A mimo jiné třeba tady platí i obecná pravidla, která jsou shrnutá v různých redakčních pravidlech. V angličtině se to nazývá style guides, třeba takovým standardem se dneska stávají pravidla Netflixu, i když samozřejmě to se týká filmu, tak tam jsou ta pravidla titulkování docela dobře shrnutá. A i když třeba nemusíme souhlasit se vším, zvlášť v těch pravidlech pro češtinu, tak to nejpodstatnější tam je, a je tam i taková část, která se věnuje právě tomu dělení, tomu strukturování. Díky moc. A pravidla Netflixu jsou někde třeba ke stažení? To asi ne, to je asi interní dokument. Jsou veřejně dostupná, takže stačí zadat si Netflix Style Guide, a jednak tam jsou tedy obecná pravidla pro všechny jazyky a jednak tam jsou specifická pravidla pro jednotlivé jazyky, to znamená zvlášť se tam dohledá pro angličtinu, zvlášť pro češtinu, slovenštinu a tak dále. Díky moc. Tak teďka jsme tedy probrali nějaké základy teorie toho, jak vypadá překlad pro titulky, a máme, dejme tomu, tedy hotovou stopu z titulky, máme vybraný program, máme projektor. Teď přichází ke slovu něco, co se třeba u běžných filmových titulků mimo festivaly, kde se odbavují živě, nevyskytuje. V divadle se neobejdeme bez práce klikače. Co je dobré, když člověka potká tahle adrenalinová disciplína, že má za úkol odklikat představení? Na co se má připravit? Čím začít? Jak vůbec se dá připravit na tenhle úkol? Třeba, Lucie, jestli začnete, nebo doplňujete. Já už jsem se tady odmutovala, přesně jsem asi čekala, že je to hlavně na mě, ten dotaz. Já bych to asi rozdělila do několika fází. První fáze je teda příprava. Na co se připravit? Připravit se prosím úplně na vše. Já titulkům na divadle se věnuju několik let a musím říct, jestli mě to naučilo jedné věci, tak pokoře. Já vždycky, když si myslím, že už jsem zažila všechno, tak mě to vyvede z omylu, co všechno se může stát. Takže nepodceňovala bych přípravu konkrétně, pokud je k dispozici záznam toho představení, pokud ho neznám, pokud vlastně jakoby funguju jako klikač nějaký externista, který vlastně nemohl být přímo v divadle na těch zkouškách a je to opravdu třeba nějaký festival a jdu tam odklikat představení, který jsem v životě neviděla, tak si zkusit vyžádat záznam, pokud je k dispozici, a podívat se na to. Určitě vždycky byste měli mít k dispozici scénář. A ten scénář vždycky chci, i když vlastně třeba soubor dodá vlastní titulky, tak pro tu orientaci vlastně v tom textu, v tom, abych zjistila, jakoby co se tam přesně děje, abych se na to mohla připravit, tak vždycky chci i ten scénář v tom originálním jazyce. A to si prostě projít, vyznačit si tam případně nějaký místa, která jsou třeba trošku problematičtější a tak. Druhá věc potom na místě je strašně důležitý zjistit teda, kde budu vlastně sedět. Budu sedět přímo v sále, budu sedět v nějaký místnosti někde úplně mimo a vidím, slyším, protože prostě ono to zní asi takhle jako trošku legračně, ale to, že vás třeba posadí do sálu, ještě neznamená, že vy jako vidíte a že vy slyšíte, co se tam vlastně jako děje. Mně konkrétně se stalo, že jsem vlastně seděla, že většinou sedíte někde u techniků, nějakým technickým zázemí, někde na lávce třeba. A konkrétně se mi stalo, že na jedné z menších scén, tak jsem vlastně byla zhruba nějaká dvě, tři patra prostě nad tím jevištěm. Měla jsem tam takový obrovský zábradlí, takže jsem moc jakoby neviděla, co se tam teda děje, což by až tak nevadilo, kdybych slyšela. Jenomže problém byl, že vedle mě byl obrovský projektor, takový fakt jako dělo, to hučelo. A herci měli pokyn jako šeptat. Jo, takže jako ty diváci dole asi zhruba jako věděli, co se děje, a já jsem se ale absolutně nechytala. Jo, a v tu chvíli, kdy vám nejde zvuk do sluchátek, nemáte tam žádný příposlech, tak je to fakt jako problém, protože vy nemůžete odezírat a vy jako neslyšíte, tak jako to fakt jako se titulkuje hodně špatně. Takže určitě tohle si zjistit jakoby dopředu.
potom na místě otestovat, že mi funguje projektor, že jako promítá. Výborná věc mít prostě připravený první úvodní titulek, něco, zde budou zobrazeny titulky v angličtině nebo titulky pro neslyšící, nedoslýchavé, něco takového. Jednak vlastně vidíte, že ten projektor funguje, že je to dobře zapojený, že je to dobře jakoby zamířený. A druhá věc, předejdete tomu, že vám třeba, když vám ten projektor někdo vypne, jakože jsem to taky zažila, že jsme prostě hodinu před představením měli všechno ready a 5 minut před začátkem, kdy jako všechno bylo otestované, vyzkoušené, tak se mě technik toho souboru na festivalu to bylo, tak se mě ptá, jak to vlastně jako budeme jako promítat. Říkám, no na té lávce tam je jako projektor a z toho to prostě na to plátno, který je jako tamhle a on, jo, tak to je to, co tam hučilo. Já jsem si říkala, co tam hučilo, já jsem to vypnula, aby to nehučilo, protože my tam žádnou projekci nemáme. Jo, takže vlastně, když se tohle to stane, vypnu vám ten projektor, tak to aspoň jako zjistíte a vidíte. Takže to si myslím, že je jakoby super. Pak je hrozně důležitý vědět, na koho se obrátit, když se něco stane během toho představení. Vždycky byste měli mít nějaký kontakt na technika, buď ten technik sedí přímo vedle vás, nebo prostě na něj máte nějaký spojení a musíte vědět, jakým způsobem se s ním spojíte, protože když sedíte třeba někde v osvětlovací nebo zvukařské kabině, velmi často se stane, že tam vlastně jakoby není třeba Wi-Fi signál, nebo tam není telefonní signál, takže vlastně jediný, jak se s nima můžete jakoby propojit, je přes nějaký ten interkom nebo něco takového. Potřebujete vědět, jak, když by se prostě něco takového jakoby stalo. A během toho představení určitě nepanikařit za mě. To je rada číslo 1, protože vždycky se ztratíte, aspoň na chviličku, vždycky se stane, že ty herci budou improvizovat, pokud to prostě není představení, který opravdu jste viděli 100krát a máte ho nakoukaný. Jo, ale pokud jako klikáte něco, co úplně dobře neznáte, tak nepanikařit, nepřepínat vlastně titulky, aby tam jako nepřeklikávali se, ale prostě vypnout si to v tu chvíli, v klidu se najít a zase začít prostě promítat. Takže to si myslím, že je nejdůležitější. Jinak těch historiek to se může pokazit, mám spoustu, ale ať se taky dostanou ke slovu, když tak ostatní. Já bych když tak dodal jednu věc, že my samozřejmě do titulku většinou dáváme, jak si zachycujeme v titulcích to, co jak si divák slyší. Překládáme ten zvuk, ale někdy tam může být i nějaká projekce nebo třeba nějaký nápis nebo něco takového a potom v těch titulcích, pokud je to relevantní pro tu inscenaci, pro ten děj, je potřeba zachytit i to, co je tedy napsané, co vidí ten divák. A z toho důvodu potom, pokud to nastává, je potřeba, aby ten klikač i velice dobře viděl, co se děje na tom jevišti, aby přesně věděl, kdy to má promítnout ten text. Zažil jsem třeba inscenaci Patricka Marbra Na dotek, anglicky close, a tam probíhá chat, vlastně, který se promítá. A já jsem to teda tehdy tlumočil, takže to bylo jiné, ale ten chat, byli jsme v kabině vlastně, nebo někde tam v tom zázemí, už si to přesně nepamatuju, a příliš dobře jsme neviděli a přesně jsme nevěděli, kdy to přečíst. A kdybych promítal titulky, tak mám úplně stejný problém, že nevím přesně, kdy to promítnout. Já ještě taky možná něco doplním. Program Clickshow, který už jsme tady zmínili, na jehož vývoji my se taky podílíme a on se pořád zlepšuje, tak on má vlastně takovou dobrou funkci, že tam teď můžete dát poznámku pro sebe nebo poznámku pro jiné klikače a strašně se to hodí v divadle. Můžete si tam napsat další titulky, začnou až po vystoupení prostě holčičky nebo jakoukoliv poznámku a víte, že když je tam dlouhá pauza nebo když se střídáte třeba klikání s kolegou, tak tyhle ty poznámky jsou strašně velká pomoc. No, to se dá případně asi využít i skrytý sloupec se změním toho, co se říká na jevišti. Tedy pokud titulkuju českou inscenaci do angličtiny, tak můžu mít v jednom sloupci češtinu, včetně těch poznámek, a to je taky způsob, jak si věc výrazně usnadnit. Já bych ještě doplnil v rámci toho předcházení problémům, které mohou nastat, když se projektor z nějakého důvodu zrestartuje, třeba protože dojde jenom k poklesu napětí v síti nebo něčeho takového, může se stát, že v tu chvíli začne ten projektor promítat třeba spořič obrazovky nebo Windowsové pozadí na celou scénu.
Byl jsem u toho, když se to stalo a v místnosti byl režisér, není to nic pěkného, nechcete to zažít. Od té doby z toho mám trauma a v komedii jsme s Robertem Štěpánkem vymysleli, že se ten projektor dá nastavit tak, aby to plátno nad jevištěm bral svou spodní hranou. Takže kdyby se, nadej bože, něco stalo, tak nezačnete promítat přímo do scény mezi herce, ale nahoru na portálové okno, které to nejspíš ani nebude odrážet a nikdo si toho nevšimne. Tak to je něco, co předpokládám vynalezli přede mnou a Robertem mnozí další lidé, ale rád bych to dal k dobrému, ať se můžeme poučit, ano, Lucie. Já bych tady do toho vstoupila, protože asi jsme tam byli oba v tu chvíli. Mám pocit, že se bavíme o tom jednom konkrétním představení. Existuje ještě výborná věc a díky tomu vím, že v tom konkrétním divadle, kdy se to stalo, už se tato situace opakovat nebude. A tam konkrétně se stala vlastně věc, že nám přišlápnul mi štychař napájecí kabel od projektoru a ten projektor se vlastně zrestartoval. Nebyl tam ani tak problém, že by se vlastně promítala ta plocha toho počítače, protože ta tam byla nastavená na černá, nebyly tam myslím ani ikony, takže to nebylo tak rušivý. Hlavní problém nastal ve chvíli, kdy se ten projektor zrestartoval a zase naběh, že se začalo promítat to úvodní menu toho projektoru vlastně s tím nastavením. Ale existuje jedna výborná věc a to je vlastně elektronická klapka na tom projektoru, kde vy tam vlastně máte ovladač a pomocí toho ovladače si vypnete vlastně fyzicky se jakoby zabrání tomu, aby se jakoby promítalo a teprve, když vám to všechno jakoby naběhne, tak si to zase jako odkryjete a všechno je v pořádku, tak to je velmi, velmi šikovný a velmi, velmi doporučuju mít. Tak díky moc. Napadají vás ještě nějaké další způsoby, jak si usnadnit práci a předejít nějakému tomuhle, nenapadá mě slušné slovo, průšvihu? Já ještě mám s dovolením jednu poznámku. Vy jste tady rozebírali projektor, tak ještě jeden tip, zkontrolujte si, že máte zapojený počítač v elektřině, že vám nejede z baterky, že v něm máte vypnuté spořiče obrazovky a další věci. Další dotaz z posluchačstva zní, jestli máme informaci, kolik divadel v České republice má k dispozici titulkovací zařízení a jestli se to nějak pozitivně postupně zlepšuje. Já o tom úplně konkrétní poznatky nemám. Domnívám se, že mimo operní domy, kde se titulkuje jaksi v běžném provozu, pořád ještě mnoho divadel nemá pravidelné využití pro třeba diodové panely, které by tohle řešily nějak komplexněji. Já jsem se nejvíc asi potkal s tím, že se titulkuje skutečně projektorem na plátno, ale na druhou stranu, když se to dělá opravdu dobrým projektorem a za použití správného programu a dobře se nastaví svítivost a kontrasty a tak dál, tak si dokonce nemyslím, že by to byl až takový problém. Dokonce mám dojem, že to může být pro oči i o něco příjemnější než ty ostré diodové panely. Nevím, má-li někdo z hostů podobný nebo jiný postřeh. Já možná, pardon, Andreo, omlouvám se. Nemám jakoby konkrétní představu o tom, kolik divadel má to titulkovací zařízení nebo nemá, ale třeba ze zkušenosti právě z Plzeňského festivalu, kdy vlastně komunikuju s těmi divadly, já vždycky na začátku teda oslovím soubor, kdy si od nich vyžádám, že jo, nahrávku, scénář a ptám se, jestli mají nebo nemají titulky, tak se mírně zvyšuje počet divadel, které už titulky mají vlastní. Čili myslím si, že je to věc, která se určitě nějakým způsobem řeší. Určitě to souvisí i s tím, že potom ty soubory třeba jezdí do zahraničí, že jo, takže potřebují titulky v angličtině, ale určitě to není jako něco extra běžného, že by divadla, vím, a prostě, že jo, Národního divadla, vím, že Švandovo divadlo titulkuje do angličtiny, a ta představení, a vím, a oper, jako málo která divadla to dělají, ale myslím si, že se o tom víc jako a víc mluví a víc se o tom přemýšlí. Takže určitě jako vnímám to pozitivně, ten vývoj tam jako. A nebo i to, že vlastně si od nich vyžádáte ty podklady a oni jako chápou, že vám musí zaslat aktuální scénář. Jo, taky jsem zažila, že vlastně až během představení zjistíte, kdy jako tam máte připraven ty titulky, že oni vám prostě poslali scénář ještě předtím, než se to celý začalo zkoušet a vy tam půlku těch replik vůbec jako nemáte, že jo, tam s tím neuděláte prostě nic. Tak v tomhle jako si myslím, že se to velmi, velmi zlepšuje to povědomí těch divadel o tom.
Já jsem ještě chtěla komentovat to titulkovací vybavení. Ono v zásadě jako žádné velké vybavení není potřeba. My se pořád jako bavíme teď o tom vybavení, ale to je takový virtuální pojem. Vy k tomu vlastně potřebujete notebook, potřebujete k tomu projektor a potřebujete k tomu nějaké úplně jednoduché plátno. Nemusí to být letkový panel, nemusí to být televize. Vy můžete promítat ta bílé prostěradlo, když to zjednoduším. Takže v podstatě takovéhle vybavení může mít jakékoliv divadlo k dispozici. Tak potom další otázka, protože vy mý milí hosté a občas i já se titulkováním do jisté míry živíme divadelním, tak teďka jestli byste mohli nějak pojmenovat, jestli je prostě příprava titulků v moci, dejme tomu, dramaturga nebo produkčního, nebo jestli a proč se vyplatí si třeba někoho z nás najmout. Tak já začnu. Já si myslím, že určitě jako je to samozřejmě v moci přímo těch divadel. Na druhou stranu vy jako z pozice režiséra si můžete jako udělat light design, můžete si tam nastavit zvuk, můžete si vlastně dělat všechno, včetně choreografie, můžete si to ve finále i odehrát. Jo, ale většinou to tak jako prostě úplně nefunguje a nefunguje to tak z nějakého důvodu. A myslím si, že je jako skvělý nebát se využít i toho cizího know-how. Jsou to věci, které se studují, ať už je to překlad, že jo, na translatologii, a jsou to zase prostě speciální nějaké jakoby dovednosti i ty jazykové dovednosti, jo. Kolikrát, když člověk vidí ty anglické titulky a vidí všechny ty překlepy a všechny ty chyby a je to vlastně hrozná škoda, jo, že prostě je to taková popelka, ty titulky. Ono jako většinou je to tak jako upozaděný u celého toho představení a pak jako s tím chcete vyjet jako do zahraničí a ve finále jako to celý vlastně ten zážitek divadelní můžou zabít špatné titulky, to, že budou špatně přeloženy, to, že budou špatně prostě nějakým způsobem jako po formální stránce, po technické stránce, takže jakoby za mě to nejsou vyhozený peníze, nemyslím si, že potom v celém vlastně rozpočtu třeba té inscenace je to tak strašně velká investice a naopak si myslím, že je to investice, která se jakoby vrátí a dá se to nějakým způsobem určitě jakoby rozdělit, že třeba můžete mít někoho, nějakého konzultanta třeba, někoho, kdo bude jenom u toho procesu vzniku, už potom nemusí být u samotného toho odbavování, že jo, to může dělat někdo z toho souboru. Takže za mě jako je velmi fajn, když se minimálně třeba zeptat nebo zjistit si ty možnosti a nebo si vyžádat ten druhý názor na ty titulky a ne si to tam jakoby maslit po svém, protože přece anglicky dneska umí každý a vlastně co je na tom, že jo. Tak, jestli Mirek nebo Andrea něco k tomu? Já naprosto souhlasím se vším, co Lucka řekla. Podle mě je škoda prostě zabít tu inscenaci tím, že uděláme špatně titulky. A platí to o titulcích obecně, platí to o titulcích pro divadlo, pro film. U filmu je to, myslím, ještě častější než u divadla, protože tam prostě stačí, když se ty titulky, když se dostatečně neskrátí a já často jako překladatel dostávám právě poptávky, abych přeložil, abych udělal běžný překlad ve Wordu něčeho, co ve finále půjde do titulku. A já vždycky říkám, a je úplně jedno, jestli jde o film nebo o divadlo nebo o jakoukoliv jinou formu, já vždycky říkám, pokud to mají být titulky, tak mi dovolte, abych vyrobil ty titulky. Nechtějte po mně, abych vám to přeložil do Wordu jako souvislý text s tím, že si to potom nasekáte. To je prostě recept na maler tohleto. Takže potom je prostě škoda veškeré to úsilí prostě zkazit něčím, co třeba ani v tom rozpočtu nemusí tvořit, nebo zkrátka netvoří to nějakou zásadní položku. Je to poměrně malá položka, je škoda prostě to tím zkazit. Jak tomu ještě řeknu, ty titulky jsou vidět úplně stejně jako ta inscenace. Tak,
To je skvělý výstižný, díky moc. Teď tady i na základě dotazů posluchačů můžeme být aspoň orientačně konkrétní ohledně té finanční stránky. Kolik takové titulky zhruba můžou stát? Příprava titulků pro inscenaci nebo kolik třeba i stojí kvalifikovaný klikač a tak dál a tak dál? Tak na to odpovím s dovolením já. Nemůžu být úplně konkrétní kvůli tomu, že vlastně vycházíme z různého počtu titulků. Za titulky, za překlad titulků se platí podle počtu titulků a v tuhle chvíli vlastně titulkem myslím jak jednořádkový, tak i dvouřádkový titulek. Já umím takhle snadněji z hlavy odpovědět, jak by to bylo u filmu a ono je to v podstatě podobné, takový 90-minutový film má poměrně kolem 1000 titulků a to je film, ve kterém se běžně mluví. To znamená, záleží, jak bude vypadat to představení, jak bude vypadat ta inscenace, pokud to bude umluvených 90 minut, tak se bavíme třeba o 1000 titulcích, pak se můžeme bavit v souhlasišti. No, někdy. Někdy i víc, jako u dokumentárních filmů to na 90 minut bývá třeba 1200-1300 titulků. A cenově se můžeme pohybovat v rozmezí od 5 až do 15 tisíc za překlad, jak se to takhle střelím. Myslím, že to tak vychází. Já to taky takhle rychle nedokážu spočítat, ale záleží na tom, jak moc se opravdu v tom představení mluví. A potom u toho klikání, odbavování titulků, tam taky záleží na tom, že ten překladatel, ten klikač by se měl účastnit generálky. Mně se třeba velice často a běžně stává, když překládám. Na generálce pak strávím nějakých 4-5 hodin. Ten text velmi, velmi předělávám, tak samozřejmě od toho se potom odvíjí i ten honorář. Takže já vám nedokážu teď říct nějakou jako běžnou částku. Každé to představení je jiné, každý ten překlad je jiný, na každém je jiné množství práce. Díky moc. Lucie, něco k tomu? Já úplně souhlasím se vším, co řekla Andrea. Jsem strašně ráda, že se toho ujala tady ona, protože s tím má za nás za všechny asi nejvíc zkušeností, konkrétně s tím naceňováním a i vlastně za různé jazyky. Vždycky zdůraznila bych to, že vždycky je to prostě individuální a vždycky k tomu člověk nějakým způsobem přihlíží. Samozřejmě, že když jsou potom nějaký neziskový festivaly nebo takovéhle věci, tak je tam vždycky prostor a myslím si, že konkrétně AZ Translation se vždycky jakoby snaží vyjít maximálně vstříc. Co je strašně důležitý, tak fakt jako bejt třeba i na té zkoušce, pokud ta zkouška je, pokud je to klasický představení, pokud je to na festivalu, prostě tak velmi často ty zkoušky ani nejsou a od toho se to všechno jakoby odvíjí. Ale no, souhlasím se vším. Díky moc. Možná je taky vhodná chvíle v tuhle chvíli připomenout, že Institut umění divadelní ústav podporuje titulkování českých inscenací do angličtiny nebo případně jiných světových jazyků v rámci svých programů na podporu propagace českého umění zahraničí. To jenom tak na okraji. Pořád se tady chodí konkrétní otázka, jestli se dá nějak říct průměrná cena jednoho titulku, teda opravdu jednoho. Já teda zase budu reagovat, já na to nedokážu odpovědět, protože strašně moc záleží na konkrétním případu. Já když řeknu tady nějakou cenu, tak to budu jen tak prostě fabulovat, protože záleží, jestli překládáme od poslechu, jestli trávíme opravdu hodiny na generálce předěláváním našeho překladu. Strašně záleží na těch podmínkách. Nemůžu odpovědět jen taky. Rozumím, myslel jsem si to. Kdy je ideální prostor, nebo kdy je ideální chvíle, kdyby ten, kdo má na starosti přípravu titulků, se měl potkat s tou inscenací? No, to je velmi dobrá otázka.
Za mě jako čím dřív, tím líp, ono hrozně záleží a to vlastně jsme trošičku naťukli s tím Shakespearem. Vždycky je tam prostě nějaký režijní a dramaturgický záměr, že u té inscenace je to nějakým způsobem nastudovaný. A je vlastně otázka ve chvíli, kdy třeba nastudováváme nějakou klasiku moderním způsobem, jak vlastně ty titulky mají vypadat, aby to nějakým způsobem nešlo proti té inscenaci. Jo, takže jakoby neříkám, že ten překladatel musí být úplně u zrodu té inscenace, byť by to bylo super, byť je to třeba věc, která mě vlastně hrozně baví osobně. A velmi často ty titulky vznikají úplně jakoby na konci, mnohdy už vlastně třeba z pohledu toho festivalu, tak ta hra už se hraje, že jo. A v tu chvíli vám stačí ten scénář, stačí vám nahrávka, když vám k tomu se promluvíte s dramaturgem, s režisérem, který vám nějakým způsobem shrne, na co si dát pozor, co by se mu jakoby líbilo, tak ono to stačí, jo, k tomu, aby to vlastně jakoby vzniklo. Ale v tom ideálním případě si myslím, že by bylo super už tam být někdy v rámci toho generálkového týdne a už to opravdu všechno ladit s režisérem, s dramaturgem, se souborem, aby to bylo co možná jakoby nejvíc nejlepší. Nevím, jakou zkušenost má třeba Andrea v tomhle. Já jako ze zkušenosti mě v minulosti často stačila komunikace se souborem, s režisérem během toho překládání a je pro mě klíčová ta generálka. Často se setkávám třeba konkrétně na festivalu 4 dny v pohybu s tím, že se hraje nějaké představení, které je specificky upravené pro Prahu. Nebo je specificky upravené na základě velice aktuálního dění v politice, v kultuře, ve světě. A ty repliky nebo tyhle ty titulky ty se tam dělají třeba den před tím představením. Takže za mě je to takhle OK, ale samozřejmě záleží se na typu představení, na typu překladu. Takže vlastně oba ty přístupy, myslím, jsou potřeba podle toho, na čem pracujete. Já si jenom úplně drobnou moji praktickou zkušenost. Já jsem, když jsem pracoval v městských divadlech pražských, tak jsme inscenovali muzikál Lazarus s písněmi Davida Bowieho. Já jsem překládal libretto a padlo rozhodnutí, že písňové texty budou v inscenaci znít anglicky a tudíž bude potřeba udělat aspoň nějaké orientační titulky k těm písňovým textům. Což samo o sobě byla poměrně zábavná práce, protože ty Bowieho písňové texty jsou místy hodně enigmatická, vyšší poezie a udělat z toho informativní titulkový překlad je leckdy kvadratura kruhu, ale proto o tom nemluvím. My, když už jsme teda věděli, že nad tou scénou budeme mít plátno a budeme promítat ty titulky těch písní, tak jsme se rozhodli, že naopak text dialogu budeme titulkovat anglicky. A já jsem sice tu inscenaci nedramaturgoval, to dělala kolegyně Jana Slouková, ale byl jsem u toho zkoušení zejména v začátku a potom poslední 2 týdny. A to mně přišlo jako skoro ideální model pro to, jak ty titulky můžou být úplně jako vymazlené do co nejvyššího lesku, kterého aspoň já jsem byl schopen, protože jsem ještě potom prvních asi 10 replíz před diváky, když už jsem to ani já neklikal, tak jsem si dělal poznámky, kam ještě dodělat pauzu, kde co upřesnit, co kde jinak zalomit a tak dál. A rád doufám, že zkrátka to je trochu vidět na tom, že ta péče tomu byla věnovaná, tak jak říkala Andrea, ty titulky jsou vidět stejně jako ta inscenace, to je, myslím, krásný. Teď tady máme otázku za komunitu neslyšících. Pan Volák se ptá, že v Praze prakticky jenom Švandovo divadlo jednou za měsíc titulkuje jedno představení a jestli jste zaregistrovali vy jako titulkáři nějaký zájem o tuto problematiku ze strany jiných divadel? Ne, já za sebe musím říct, že ne, ale zase ono to všechno souvisí se vším a myslím si, že tady se to začíná jaksi měnit k lepšímu. My jaksi máme docela silné náznaky z toho světa filmu, kde vlastně takovým průkopníkem je festival Jeden svět, který už několik let titulkuje pro neslyšící poměrně velký počet
velký počet filmů. A mně by se strašně líbilo, kdyby třeba divadelní festivaly se toho chopili jako takový průkopníci, díky nímž by třeba zase se s tím se setkala divadla a tak dále. Takže já myslím, že v tom světě divadla na tenhle ten průlom ještě čekáme a ve světě filmu určitě by se dala najít zajímavá inspirace. Mm-hmm. Díky moc, tak já budu doufat, že se nám třeba i tímhle webinářem podaří ta dvířka trochu pootevřít. Pan Volák se ještě ptá, jestli, jak jsem mluvil o tom, že ty titulky českých inscenací do cizích jazyků jsou podpořitelné z nějakých zdrojů Institutu umění Divadelního ústavu, jestli by se takhle, pokud teda dotaz dobře chápu, dalo podpořit i titulkování české pro neslyšící. Na to odpoví v závěru tohohle našeho sezení Martina Pecková-Černá, až jí zase vrátíme slovo, ale za ten dotaz děkuju. Já rozhodně doufám, že se nějaká takováhle možnost podpory najde, byť to pravděpodobně nebude, nebo teda neumím si představit, že by to bylo zrovna z těchto zdrojů mezinárodního oddělení, protože to je zkrátka trochu jiný směr podpory, ale věřím, že něco vymyslíme. Tak Andrea, ano? Já bych k tomu ještě chtěla dodat, že pokud by to některá divadla zajímalo, tak to technické řešení titulku pro neslyšících je v podstatě identické jako u běžných titulků. To neobnáší nic navíc. Díky moc. Tak to jsme probrali. Já se ještě zeptám zpátky trochu k těm specifikům titulkového překladu. Jak se hledá nějaká vyváženost toho, nějaké informativnosti a zachování nějakých literárních kvalit předlohy? To je asi zejména na pana Poštu. Já třeba dám příklad z toho, co mě čeká teďka v létě. Do Plzně nám jede francouzská inscenace hry, která je psaná nerýmovaným Alexandrinem. Předpokládám, že asi je hloupost, abych to překládal nerýmovaným Alexandrinem, ale budu mít nějakou snahu zachovat, řekněme, poetické ladění toho textu. Co mám dělat? Jakou složitější otázku už byste neměl. No, je to těžké. Konec konců to je podobné jako s těmi písňovými texty, kterých už jsme se vlastně taky dotkli. Já si myslím, že u nás v české překladové tradici ta laťka je nastavena poměrně vysoko, takže třeba i u těch písňových textů se snažíme i v titulcích o to, abychom zachovali rytmus, abychom zachovali rým. Samozřejmě někdy to jde lépe, někdy je to náročnější, zvlášť když na ten překlad máme málo času. Takže já si myslím, že prostě je potřeba najít aspoň nějaký způsob, jak to vyřešit aspoň náznakem, jo? Že třeba nemůžeme tomu překladu věnovat několik měsíců intenzivní práce, ale měli bychom se aspoň snažit o nějaký náznak, aby tam nějakým způsobem byl zachovaný ten rytmus a ten verš, pokud tedy to má být veršované. A u těch písňových textů tam si myslím, že to je možná ještě výraznější, protože když divák slyší tu hudbu, tak vlastně by měl mít ten pocit, že to tomu odpovídá. Měl by, říká se, že divák by měl být schopen si ten text zpívat v duchu s tou hudbou. Takže Nedokážu úplně přesně odpovědět, jak nakládat s nerýmovaným Alexandrinem, ale určitě bych tam to metrum nějakým způsobem se snažil zachovat. No, nevím, jestli k tomu má někdo něco, některá z kolegyň. Takže asi tak. Tak díky moc. Tak potom
To je možná otázka téměř až intimní. Když se chystáte klikat, máte něco, co máte vždycky po ruce? Nevím, láhev koly nebo bombony nebo něco v tom smyslu? Já mám vždycky u sebe tablet se scénářem, protože vlastně ať sedím, kde sedím, tak někdy se stane, že tam nemáte lampičku, že tam nemáte světlo, ani si rozsvítit nemůžete, pokud jste přímo v sále. Takže určitě tablet se scénářem, kde mám vlastně nějaký ty poznámky. Číslo jedna. Vždycky mám čokoládu, no je to taková ta tlumočnická výbava, kdo tlumočí vlastně simultánně v kabině, tak to zná. Takže čokoláda, prostě rychlý cukry, kola a tak. Ideálně teda někde dál od toho počítače, aby se to nepolilo. Ale velmi doporučuji ten scénář. To si myslím, že jakoby pro klid v duše ono velmi často, když už to vlastně se celý rozběhne, tak mnohdy se do něj ani nakonec člověk nepodívá. Jo, mnohdy skončím prostě na straně 3, nebo to potom vypnu, odložím. Ale pro ten klid v duši, že když se něco stane, tak tam ten scénář mám a mám tam ty své poznámky, tak to mi pomáhá hodně, to se mi hodně osvědčilo. Já to mám úplně stejně, je to možná spíš psychologická záležitost, že prostě máme ten text v té tašce nebo někde po ruce a že máme tu vodu a tu čokoládu, takže dokážeme vydržet dlouho. Ideálně bychom měli vydržet déle než nejotrvalejší divák, kdyby se děly nějaké komplikace, všechno se nějakým způsobem zpozdilo a tak dále, tak zkrátka musíme být vybaveni na to, na přežití. Další otázka, protože titulkování není jediný způsob, jak zprostředkovat cizojazyčné inscenace českému divákovi, také se na festivalech, řekl bych méně často, ale také se tlumočí simultánně do sluchátek. Jaké s tím máte zkušenosti a má to oproti titulkům i nějaké výhody? Já s dovolením začnu. Jak už jsem zmiňovala, já hodně dělám i pro filmové festivaly a máme třeba dva festivaly, jeden titulkujeme, druhý tlumočíme, konkrétně mluvím o tlumočení na festivalu v Jihlavě a dokumentárních filmů a tam je obrovská výhoda v tom, že třeba Jihlavský festival uvádí úplně nové čerstvé české dokumenty, které vznikají těsně před festivalem. My bychom je nestihli otitulkovat, oni často dovezou úplně čerstvé až na ten festival, takže díky tomu tlumočení vy můžete hodně reagovat na nějaké dílo, které je aktuální, nově dodělané. Další věc je, pokud se něco změní, když se vrátím k divadlu během té inscenace, pokud někomu vypadne text nebo něco je jinak, tak během tlumočení vy můžete velice snadno reagovat. Během klikání takovou volnost nemáte. Takže to má své pro a proti. Možná samozřejmě, jak všichni se shodnou, asi na tom je to méně komfortní pro diváka. Já bych možná doplnil, že když jsme se vlastně bavili o neslyšících divácích, tak je docela dobré uvažovat i třeba o nevidomých divácích a tady zase v tom, na tom jsou průkopníci, třeba konkrétně průkopníkem je festival Jeden svět, který myslí tedy nejenom na neslyšící, ale i na nevidomé diváky. A tady právě zase, když se tlumočí inscenace nebo jakákoliv kulturní událost, tak zase je to přístupné pro ty nevidomé, ale samozřejmě nevidomí navíc potřebuje takzvaný audiopopis, což je vlastně takový velice stručný komentář toho, co se děje, tedy ať už ve filmu nebo v divadle. A musím se přiznat, a to jsem tady chtěl jaksi otevřít tuhletu otázku, já třeba nevím o tom, že by nějaké divadlo dělalo inscenace přístupné pro nevidomé diváky. A přitom vlastně je to podobná skupina se specifickými potřebami jako ti neslyšící. A myslím si, že to je taky věc, která by stála možná za úvahu.
A my na jednom světě vlastně často děláme obojí na jedno, že se potkáváme potom v kabině, kdy někdo pouští ten audio komentář, někdo pouští titulky pro neslyšící, takže se to dá krásně i skloubit dohromady. Já bych k tomu jenom doplnila, k tomu tlumočení, jestli můžu, tak jenom jedna praktická. Myslím si, že ve většině případů to bude dražší řešení, takže hrozně jakoby záleží. Má to svá opodstatnění, třeba konkrétně na tom festivalu, ale my konkrétně k tomu přistupujeme pouze ve chvíli, kdy opravdu ten nejčastější zahraniční soubor si to z nějakého důvodu vyžádá, že opravdu titulky tam být nemůžou, že se to tlumočí. Ale ve chvíli, kdy je potom potřeba to tlumočit třeba do dvou jazyků, potřebujete 4 tlumočníky, potřebujete zajistit tu techniku, potřebujete lidi, kteří vlastně budou vydávat, že jo, ty staničky, prostě zase je potom vybírat. Takže jakoby z mý zkušeností. Já vás teďka neslyším, nevím, jak jsme na tom ostatní. Slyšíte mě? Je to lepší? Slyšíte? Jo, tak jo. Tak já nebudu opakovat to, co jsem říkala. Michale, slyšíte mě? Co, slyšíme se už? My, Luci, slyšíme. Děkuju. Tak já budu zatím teda mluvit. Jo, tak jenom jsem chtěla doplnit, že za mě to řešení pro posluchače, pro diváky asi není tolik komfortní, i když záleží, každému vyhovuje něco jiného. Ale hlavně teda ty náklady jsou tam prostě za mě vyšší. Michale, slyšíme se? To já ne. Já jsem na to teda Dobře, já se můžu reagovat na ty náklady, já si myslím taky, že to záleží zase, protože záleží nakolik vlastně představení, nakolik projekcí, nakolik se ta technika instaluje. Takže nemusí to být nutně dražší. Ano, ano, souhlasím. Já na to koukám zase z pozice toho, ve chvíli, kdy je festival a tlumočí se třeba jedno představení, tak potom opravdu tam to rapidně vzroste. A druhá věc je ještě ta, je potom potřeba hodně si vybírat firmu na dodání té techniky, aby ta technika byla kvalitní a hlavně, ale aby oni měli ideálně nějakou zkušenost s tlumočením vlastně divadelních představení, protože my konkrétně jsme tu v Plzni řešili v loni a byla jsem v kontaktu s řadou vlastně těch firm, které zapůjčují tu tlumočnickou techniku a prakticky asi jenom ve dvou vlastně oni si měli nějakou zkušenost, jo, a teď ono s nima řešíte prostě teda kolik jako těch infrazářičů nebo prostě nějakých takovýchhle věcí a oni vám řeknou, no to stačí jeden, to tam prostě dáme doprostřed jako jeviště. Já říkám, no to doprostřed jeviště na divadle nedáme, že jo, tam bude prostě scéna a je potřeba to vyřešit jinak. Tak jenom jako na tohle to je určitě potřeba prostě dávat velký pozor. Ale ano, ano, je to jedno z řešení. A jenom ještě k těm menšinám, jestli můžu. Taky si nejsem vědomá toho, že by se někde teda vlastně tlumočilo nebo řešilo by se divadlo pro nevidomé. Mám tu zkušenost, já jsem nějakou dobu vlastně působila v Plzeňském divadle jako průvodkyně a měli jsme tam právě mimo jiné skupinu neslyšících, prohlídku pro neslyšící a i prohlídku pro nevidomé. A byl tam jako obrovský vlastně zájem ze strany těch menšin, aby jim to bylo nějakým způsobem zpřístupněno. Ale myslím si, že ty divadla o tom úplně moc jakoby neuvažují, že je to mnohdy ani nenapadne. A jenom ještě my tady vlastně pořád mluvíme o neslyšících, on je velký problém u nedoslýchavých, že je jako velká skupina lidí, kteří o ten sluch třeba postupně přicházejí z důvodu tinnitu, lecčeho. A pro ně je to hrozně vlastně problematický a není to něco, co by řešilo na slouchátku, protože vzít si do divadla na slouchátku nebo potom někde v divadle, kde existují různé ty příposlechy, různé ty speciální systémy, tak ve chvíli, kdy tam máte zvukové efekty a máte tam bombardování, tak ten neslyšící vám potom proskočí jako stropem, že jo? Jo, protože se mu to zesiluje zase prostě všechno, takže tam opravdu ty titulky můžou být velmi, velmi, velmi přínosné. Tady teď apeluju na ty divadla, že chceme jako titulkovat pro ty neslyšící. To je skvělý, díky moc. Tak já, jak vidíte, jsem se přesunul na jiné pracoviště. Málo kdy, když se pokazí titulkovací projektor, máte možnost přejít k jinému projektoru a pouštět jiné titulky, ale
každopádně vidíte, že pokazit se může i tisíckrát prověřená technika a já nevím, kde se stala chyba na mém stroji, ale to je každopádně jedno. Díky moc, Lucii. Ještě jsme dostali dotaz, jestli jste se v praxi někdy potkali s tím, že by třeba festivalový zahraniční soubor, který je zvyklý jezdit hodně po festivalech, už přímo s titulky pracoval jako se scénografickým prvkem. Tak jestli já začnu, protože Mirek mě teďka zapnul. Dělali jsme jedno představení, kde bylo přímo součástí toho představení byla filmová projekce. A my jsme museli vyrobit ty titulky jak do toho filmu, tak ještě zároveň titulky, které se promítaly na scénu. A to představení bylo o tom, že se hodně komentoval ten film. Hodně se s těmi titulkami pracovalo, s titulky pracovalo a druhé představení, které jsme chystali, které se teď zrušilo kvůli koronaviru, byl vlastně pro Bazar Festival, jestli se nepletu, a měli jsme tam naživo překládat titulky, které se budou obrazovat na jednotlivé stěny a budou to vlastně nějaké improvizované texty, které vytváří přímo básnička během. Já doplním, že vlastně taky už jsem se s tím párkrát setkala. Nenapadá mě teda jediný český soubor, který by to tam měl zakomponovaný, ale tak to je daný tím, že ty český se tolik netitulkují, ale v zahraničí to bývá poměrně běžné. Opět vlastně letos v Plzni taky budeme mít, kde je to opravdu součást vlastně z té scénografie, promítá se to vlastně přímo na tu scénu. Takže tam vlastně není žádný technický problém a naopak jako většinou ty soubory už mají přesně jasnou představu, jak to má vypadat, jak ty titulky mají být dlouhé a mají s tím jako tu zkušenost, takže tam nebývá žádný extra problém. Problém může být, když se vám na tu scénografii vejde jeden řádek a vy to potřebujete otitulkovat do dvou jazyků. To už je potom trošku problém, jak to jakoby vyřešit, taky to aktuálně vlastně řešíme, ale ty možnosti tam jsou různé, dá se to nějak prostě nakombinovat třeba s tím vlastně titulkovacím plátnem. Jo, třeba ten menšinový jazyk nebo něco takového, takže ty možnosti tam jsou. A ještě vlastně doplním, jak jsme mluvili o těch softwarech, tak některé ty softwary, jako třeba Glyfeo, tak vlastně umožňují mít několik samostatných výstupů. Takže vy můžete mít vlastně promítat jakoby od jednoho počítače, z jednoho softwaru různé výstupy, takže třeba vlevo můžete mít češtinu, vpravo angličtinu. Jo, nevím, k čemu by to teď bylo jakoby dobrý, ale jako je to možný. Jo, nebo můžete vlastně přesně na tu scénu promítat jednu jazykovou verzi a nahoru druhou. A stačí vám k tomu jeden počítač a jeden klikač. Ještě taky víme, že minimálně Glyfeo, ale patrně i další softwary umí titulkovat i do živé videoprojekce, pokud inscenace pracuje s metodou Live Cinema, tak i do toho se dá titulkovat, jako by to byl předtočený film. To mě jenom tak napadá další postřeh. Tak, to, co jsem já měl na srdci a co jsem moc chtěl probrat, už jsme víceméně probrali. Nicméně věřím, že toho ještě víme i víc. Je podle vás něco, co jsme neřekli a co bychom rozhodně říct měli, než se vás zeptám na veselé historky z natáčení, na které se vás zeptám taky? Tak hosté vrtí hlavou. Samozřejmě já připomínám našim posluchačům, že pomocí tlačítka Q&A se nás mohou dotazovat na to, co uznají za vhodné a my budeme-li umět, tak rádi odpovíme. A tak tu možnost stále ještě máte. A já teď opravdu bych přeci jenom ještě položil, my už jsme několik takových okamžiků zmínili, ale co ještě může člověka překvapit, že se může pokazit a nečekal by to? Tak já můžu, pardon, začnu. Tak krom všech těch jako fuck-upů, který už jsem tady stihla říct, tak mě napadla jedna věc, která vlastně je poměrně častá a s kterou je potřeba počítat. A to, že ten herec třeba neumí text. A je potřeba se na to nějakým způsobem dopředu připravit, nebo no, jako no, to je situace, na kterou se jako připravíte velmi špatně, ale spíš mít jakoby v záloze nějakou strategii,
Jak s tím pracovat? Mně konkrétně se to stalo x let zpátky, bylo to tehdy představení Bratři Karamazovi a jeden z hlavních představitelů opravdu jako se úplně moc nechytal a opravdu se nedržel scénáře. A bylo to první, co mě se tohle na divadle konkrétně stalo. Já jsem zvolila tu strategii, jak jsem vlastně jakoby pod vlivem toho, že všichni dneska umí anglicky, jo, a ty diváci prostě tam sedí v tom sále a i když ty anglické titulky nepotřebují, tak je čtou a teď mají tu tendenci srovnávat, jako jo, co tam je, jestli je to správně, jestli to sedí. A pod vlivem toho já jsem vlastně udělala to, že ve chvíli, kdy on se odchýlil, nebo kdy to, snažila jsem se opravdu klikat to, co se řeklo. Hledat se prostě nějak v těch titulcích a nasazovat to tam, jak to bylo. Jenomže opravdu tam toho vypadlo hrozně moc a potom zpětně jsem si říkala, že možná je, a dávám to tady do diskuze, daleko lepší strategie, když si člověk představí, že tam opravdu sedí ten zahraniční host, který vůbec jakoby nerozumí. A tak možná úplně neřešit ty Čechy, který tam jako budou sedět a budou si říkat, to přece vůbec jako neříkali. A aby to jakoby ve výsledku dávalo smysl, aby ten zahraniční host si z toho něco odnes a ne, že tam jakoby na přeskáčku prostě hodíte pár replik, půlka vám spadne pod stůl, protože prostě než se zase jakoby najdete, kde jsme, tak asi je dobrý tam myslet i na tohle a snažit se zachovat nějakou tu kontinuitu i na úkor toho, že tam třeba kliknete něco jakoby navíc, ale bude to ve výsledku dávat nějaký smysl. Teď doufám, že trošku dává smysl to, co jsem se snažila sdělit. Myslím, že dává určitě. Já souhlasím, možná je to i jednodušší a zvládatelnější, protože ono jakékoliv hledání se jaksi v tom textu, v těch titulcích je docela náročná záležitost. Někdy to může vést i třeba k technickým problémům. Já třeba jednou, když se něco stalo podobného, naštěstí to teda bylo, když jsem si to zkoušel, tak mi ten promítací, ten projekční program, ze kterého se promítají titulky, tak mi skolaboval, spadnul mi, musel jsem ho spustit znovu. Takže už jenom to, když se člověk hledá v tom textu těch titulků, tak to může vést k nějakému zpoždění a tak dále. Takže si myslím, že někdy, když to je opravdu hodně špatné, tak může být lepší teda promítat to, co tam mělo být. A nebo možná dokážu si představit, že nastane i situace, kdy člověk vlastně ani nemůže promítat vůbec nic. A ještě možná k tomu, já se tady můžu ještě. Je to, já taky souhlasím s tím, co říkali oba kolegové, protože to je taková moje nejběžnější strategie, že když se ztratím, tak po klidném tempu prostě klikám dál a nejčastěji se potřeba druhé, třetí replice najdu. Zkuste si číst a zkuste mluvit současně. Takhle vlastně by probíhalo to hledání. Nebo zkuste poslouchat a mluvit současně. Vy vlastně musíte poslouchat, co se tam říká a zároveň musíte číst ten text, což je trošku nemožná věc. Takže já se z toho snažím nejčastěji dostat tím, že v poklidném tempu klikám dál, ale nejhorší, co se vám v té chvíli může stát, že někdo přijde a začne na vás ještě k tomu mluvit. Často nějaký technik nebo režisér nebo někdo, kdo sedí vedle vás. A mně se stalo to, že herec vynechával repliky, já jsem se právě strašně snažila se najít a tím pádem jsem tam třeba jeden, dva titulky neklikla, hledala jsem se a v tu chvíli ke mně přišel někdo od toho zahraničního souboru a začal jako panikařit, proč neklikám a začal to se mnou jako velmi verbálně komunikovat. A to už to nejde, já už nemám kapacitu ještě, abych jemu mohla vysvětlovat něco dál, takže i z těch důvodů je lepší, když po klidu klikáte dál podle mě. Jo, souhlasím. Tak teďka, protože v tuhle chvíli otázky nechodí, povídali jsme si už nějakou hodinu a půl a myslím, že se můžeme plným právem pomalu chýlit ke konci. Vážení posluchači, tu možnost pokládat otázky stále máte. Nicméně ještě asi by bylo dobré trochu zopakovat, co už jsme nakousli, kde se o problematice titulků dá něco podnětného dočíst. Což není vůbec návodná otázka, pane Pošku. Tak já mám naštěstí čisté svědomí, protože jsem asi jediný, kdo na tohle téma něco napsal. Takže já tady
ukážu dvě knížky, ve kterých jsem se snažil shrnout vlastně problematiku titulkování, sice tedy primárně filmů, nicméně pro divadla platí prakticky totéž, takže je to už starší rozebraná knížka Titulkujeme profesionálně, která ale je docela často v knihovnách. A potom kratší, stručnější knížka, kde jsem se snažil shrnout vlastně totéž trošku jaksi lehčím tónem. To se jmenuje Titulkujeme audiovizuální překlad v otázkách a odpovědích. A tomuhle tématu se dál věnuji vlastně věnuji se tomu i jaksi na školách, kde vedu různé kurzy, takže tam mě hrozně na tom se líbí to, že dostávám různé všetečné dotazy od studentů a pořád musím jaksi sledovat, co je nového a zjišťovat, co nového zjistili výzkumy. A já bych vlastně tady se chtěl dotknout jedné věci, že totiž my, když mluvíme o těch pravidlech titulkování, tak vycházíme z nějaké zažité praxe, z něčeho, co se osvědčilo v minulosti, ale vlastně málo z toho je potvrzeno nějakými výzkumy. Jo? Třeba ta ideální rychlost v počtu znaků za sekundu nebo ideální způsob dělení titulků. To je něco, co vlastně výzkum potvrzuje až v poslední době a je to díky tomu, že my můžeme zkoumat vlastně chování diváka prostřednictvím zařízení na sledování očí, anglicky se to nazývá eye tracker, a díky těmhletěm výzkumům vlastně se, které začínají probíhat, tak se dozvídáme spoustu nových věcí, takže možná třeba za 5, za 10 let budeme třeba vědět toho mnohem víc, třeba na téma, kolik znaků je, jaký počet znaků je skutečně optimální za jednu sekundu. No, takže to je tedy k tomu, k těm zdrojům a samozřejmě v cizích jazycích k tomu toho vyšlo mnohem víc a doporučuji tedy podívat se na různé materiály právě, které se týkají filmových titulků, protože tam se to zkoumá a řeší se to mnohem víc než v souvislosti s divadlem. Vážení posluchači, já jsem se stal sériovým vrahem počítačů, kterých se vůbec nedotýkám, takže už jsme vyčerpali úplně všechny možnosti, odkud k vám mohu promluvit já. Zeptám se našich hostů, mají-li ještě co na srdci? Já možná mě ještě napadá to, pokud by někomu z divadelníku nebo někomu z divadla, kdo nás teď poslouchá, přišlo, že o tom mluvíme složitě, že to je nějaká jako teoretická věc. Není to složitý a nemusíte to dělat sami. Jako můžete se opravdu obrátit na někoho, kdo víte, že se titulkováním zabývá a on vám často poradí, ty řešení vám navrhne. Já to dělám velice často, když pracuji pro nějaký festival nebo pro nějaké divadlo. Já i sama s nimi spolupracuji na tom, že jim navrhuju různá technická řešení, takže vlastně nějakým způsobem to dáváme dohromady společně, není to jenom na vás. Tak děkuju moc a my se tím pádem asi chýlíme ke konci, tohle je konec konců i pěkné závěrečné slovo a já bych předal slovo Martině Černé, aby to uzavřela a tak dále. Já děkuji všem za zajímavé podněty, historky, tipy a podobně. Taky teda musím zmínit, že Michal byl absolutně nejlepší performer v roli moderátora, protože měnil teda svoje stanoviště neuvěřitelným způsobem. Ale je fajn, že vám předvedl v praxi, co se všechno může během určité performance, teď použiju schválně to slovo, protože to vztahuju i na náš webinář stát a jaké nečekané situace nastávají. Takže děkuju moc za vaše příspěvky, za to, že jste se podělili o svoje tipy a trošku i o nějaké know-how.
Vlastně děkuji i za tu zmínku nakonec o tom sledování očí diváka. Já vlastně tohle znám trošku z marketingu, ale nikdy mě nenapadlo, že se to dá aplikovat i na divadelního diváka. V marketingu se tím sleduje vlastně, co teda, jak vlastně konzument internetových online obsahů sleduje reklamy nebo nesleduje a kde je to hlavní pole, kde ho můžeme upoutat. A vlastně nenapadlo, že to lze aplikovat i tady v oblasti titulkování nebo vůbec divadelní praxi. Děkuju tedy moc. Pokud naši posluchači mají nějaké další potřeby, co se týče titulku, tak samozřejmě asi můžu nabídnout to, že naši hosté jsou k dispozici. Kdybyste chtěli realizovat nějaké konkrétní projekty ve vašem divadle nebo ve vašem souboru, tak se na ně můžete obrátit. Jsou to samozřejmě profesionálové na slovo vzatí. Zároveň vás poprosím, protože jste se na dnešní webinář registrovali, dojde vám od kolegyně z produkce malý, krátký evaluační formuláříček. Vím, že toto je většinou otravná část různých akcí, ale pro nás velmi cenná. Budeme rádi za vaši zpětnou vazbu, jak se vám dnešní webinář líbil, ale můžete tam samozřejmě uvést i nějaké návrhy na další témata, která bychom příště mohli do našich online setkání zařadit a třeba i tipy na hosty, které byste rádi viděli a slyšeli. A na závěr bych vás chtěla ještě pozvat na to, co pro vás chystáme dále. Zítra dopoledne od 10 hodin nás čeká webinář, který má název Jednoduchý průvodce digitálním marketingem pro divadla a kulturní instituce. Budeme tam mít jenom jednoho mluvčího, Lukáše Lídla, který se specializuje na digitální marketing a bude se snažit vám trošku poradit, jak vaše online obsahy a vaši online tvorbu prezentovat a komunikovat vašim potenciálním divákům a posluchačům. A příští pondělí 29. června zase v tomto odpoledním čase od 3 hodin do 5 uzavřeme sérii zaměřenou na záznamy divadelních a tanečních inscenací. Tentokrát se budeme soustředit vysloveně na archivaci a dokumentaci divadelní a taneční inscenace a mluvit budou kolegové z různých paměťových institucí, které se této činnosti věnují. Další webináři, které připravujeme, už se posunou, jak jsem avizovala na začátku dnešního webináře, do mezinárodního rozměru. Další mluvčí už budou i z jiných zemí než České, potažmo Slovenské republiky a budeme také už s vámi komunikovat v anglickém jazyce. Budeme se skutečně soustředit na to, jak divadla a scénická umění obecně reagovala na krizi způsobenou pandemií COVID-19. Budeme se bavit o tom, jak na to reagovaly festivaly, jednotlivá divadla, jakým způsobem se vztahují k nově zaváděnému termínu digitální divadlo a jakým způsobem si představují nadále mezinárodní spolupráci a všechny aspekty spojené s tím, co bylo omezeno v těch posledních měsících. Takže sledujte naše weby, newslettery, sociální sítě Institutu umění divadelního ústavu nebo spřízněné webové stránky, kde se o datech a termínech těchto webinářů dozvíte. Budeme organizovat i v létě, v červenci a v srpnu a pokračovat zase budeme také v září po divadelních prázdninách. Já jsem ještě slíbila, vlastně teď jsem si ještě vzpomněla, že se dotknu trošku tématu, které jste nakousli v dnešním webináři, což byla podpora titulkování inscenací z naší strany. Ano, je pravda, co říkal náš moderátor Michal Zahálka, že jsme v minulých letech vyhlašovali vlastně výzvu na finanční podporu titulkování inscenací českých do světových jazyků. Bylo to skutečně vstaženo k programu propagace českých scénických umění do zahraničí
a naším přáním bylo vlastně, aby se české inscenace a česká tvorba lépe mohla nabídnout pro zahraniční hostování a pro účast na zahraničních festivalech. Je pravda, že souhlasím vlastně i s tím, co tady bylo řečeno v diskusi, že tato oblast je malinko opomíjená v českém divadle, že vlastně i během té krize v posledních měsících se přišlo na to, že nejenom, že nemáme otitulkované záznamy inscenací, které bychom mohli nabídnout i zahraničnímu publiku, ale dost často chybí i kvalitní záznamy inscenací, proto jsme vlastně i organizovali ty webináře předchozí a proto organizujeme i tento webinář. A vlastně celá ta situace vyvolala mnoho otázek, co se týče mezinárodní spolupráce a mezinárodní komunikace a mezinárodních kontaktů. A víme to vlastně i z takového dotazníkového šetření, které jsme realizovali v dubnu tohoto roku právě mezi zástupci české divadelní a taneční scény a zjišťovali jsme vlastně, jaké jsou jejich potřeby, které vznikly v souvislosti s mimořádnými vládními opatřeními v důsledku pandemie COVID-19. Takže z toho vlastně vznikla i ta témata našich webinářů. Tolik vlastně ještě k tomu kontextu, jaká témata a jaké hosty zveme do těchto online diskusních setkání. Tak, já myslím, že už jsem řekla taky všechno, co vím i nevím a můžeme tímto dnešní webinář ukončit. Ještě jednou moc děkuju všem, kteří dnes s námi byli a kteří se s námi podělili o své poznatky a těším se zase příště na viděnou.